Začal jsem si se šmouly rozumět. Ukázali mi, jak se sbírají šmorůvky. A já jim vyprávěl příběhy o praotcích své vlasti. Pochopitelně netrvalo dlouho a já se zamiloval do šmoulinky. Jsme ze dvou odlišných světů, ale naše láska nás spojila. Tohle mají být ranní zprávy? Psst. Taťka Šmoula to nejdřív neschvaloval. Řekl, že nejsem skutečný šmoula a že se k sobě nehodíme. Ale přesvědčil jsem ho tím, že jsem našmoulil víc šmorůvek než kterýkoliv šmoula přede mnou. Konečně bylo všechno v pořádku. Ale pak přišla krize. Přiběhl Nešika s tím, že přišli zlí lidé zničit celou šmoulí vesničku. Ne! Nechte hodné šmouly na pokoji! Kdo za tím vším stojí? To jsem mohl tušit. Wendy! Stasty! Wendy, co tady děláš? Šmorůvky jsou moc cenný zboží. Mohla bych klidně s nima celý rok zásobovat školní jídelnu. Vím, že jsi předsedkyně školy, ale nemůžeš toto vydrancovat. Seru na šmouly, ať mi políběj mý kozy. Kolik šmorůvek by si chtěla, Wendy? Ty mi taky polib moje kozy. Šmoulinko, ne! Polibte mi kozy! A teď má naše škola spoustu vzácných a nesehnatelných šmorůvek. Ano, skvělý zisk, ale za jakou cenu je Wendy získala? Šmoulíci jsou mrtví, už je nikdy víc neuvidíme. Mrkněte z okna, nikde žádný šmoula.